Lidi, já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Sony5 a dneska budeme hrát Plants vs Zombies 2. A budeme specifically hrát ten reflourished mod. Já už jsem udělal jedno video na to a to bylo to první part samozřejmě, kterou jsem udělal, když jsem ještě byl v angličtině. Jestli chcete to vysvětlit, sledujte to moje první video v češtině, v Robloxu, jak jsem hrál Steel Brainrot. A já už jsem udělal pár trošku progresů v Ancient Egyptu, takže dneska prostě budeme pokračovat. Dostal jsem se do levelu 20 a budeme to dělat. Jenom já rychle tady jenom něco checknu, co tady je. Něco užitečného, asi ne. No, nevadí. A ještě předtím si zkusíme udělat dnešní piñat party. Protože, no, jdeme zkusit, jaká to bude, protože ty reflourished máme fakt zajímavý. Jako třeba tudle. OK. Tak coconut kanál můžeme dát tady zatím. Aha. Čo můžeme dělat tohle, se zbavit toho instantně. Tebe taky. A je. OK. Ježišmarja. Ježišmarja, tady je to moc nějak. A ježišmarja, je. Tak. To radši takhle udělám. Tohle teď vymažu, protože to teď nebudu potřebovat. Můžu trochu zrychlit. Zatím easy, ježišmarja. Tohle dej sem, ne. Sakra. OK, to bylo blízko. Ještě nějakého kanóna dalšího. Tady a tady. Tady můžeme dělat tohle. Ne. Sakra, mě se to vůbec nedaří. Tady zabijeme tohle. Použijeme to, ale nemůžu. OK, dobrý. Nevadí. Shit! Ne! OK. Nastane pán moc dobře. Ne! To je Jester! Jsem zapomněl. A je, asi použijeme. Ne! Jo! Dobrý. A tady? Yes! Bylo strašně blízko, ale dal jsem to. OK, to byla docela těžká piñata party. Nový kostým na pea shooter. Tak to. No. Tady byl jenom quick detour. Teď půjdeme zpátky do adventureu. Jenom ještě tady rychle. Yeti, to možná udělám potom. Tady mezi čím planety. Tady kytky. Dobrý. Tady potřebuji teď. No jo. Jako už to nebudeme nějak zdržovat, jdeme zpátky do adventureu, budeme pokračovat s levelem 20, hned potom, co jsem si odemkl repeater. Tady máme 20, musíme ochránit všechny tyhle slunečnice. A jsou tam standardní zombíci. Slunečnice samozřejmě, no. Jak na tím přemýšlím, mohl bych použít tam ty slunečnice na slunce, ale radši si ji vezmu. Tady asi žádný gravey moc nebudou, takže grave buster nepotřebuju. Na útok určitě chci bong tray. Pea shooter je nejlepší, mi přijde jako, no není nejlepší, ale teď jako je lepší, protože repeater je trochu dražší. Iceberg lettuce a cabbage pult, no já jsem vlastně zapomněl, tady ve reflourished tak funguje už je místo toho, aby ten power up ti dal prostě free plant food, když ho plantneš, tak ti dá různý bonusy, tady to méně slunce, no a ještě OK, takže asi si nebudu brát tohle, ale vezmu si místo toho potato mine a volnata na obranu. Ne, tenhle to není last ten level, takže to bude normální. Jdeme hned z začátku slunce, to je dobrý. Tady můžeme zrychlit.
tady vzadu budeme stavět lineu pea-shooterů. Zabijeme pevně zombíka s potato minou, protože to bude rychlejší a levnější. Oni rovnou útočí na to, takže to je dobrý. Ne, to jsem dal špatný místo, protože já to vytěžím. V pohodě, a teď potřebujeme tam. Tam můžeme dát potato mine, snad vyroste, ne? No a teď asi dopředu tady potom dám bonkčuje, začnu stavět. Ok, teď nevyroste. Vyrostou, ok. Tady začnu stavět bonkčuje vepředu a dám za ně volnaty, před ně volnaty, aby je protektovali. Tady můžu ještě dát slunečnice, jak je trochu. Tady dám tohle. Ne, že teď ty rázomvíky, ty freeznu, protože jsou moc otravný. Tady použiju na tohle. No, já jsem tam měl tu bombu, už jsem to použil. No, nejsem vždycky nejchytřejší, nevadí. Takže, ježišmarja, Explorer, to freeznem. Bonkčuje. A začneme stavět volnaty. Tady můžu ještě stavět další line. Tady dám už ještě dozadu další line. Těch pea-shooterů. Tady je dobrý. Na tady další slunečnice, aby víc peněz samozřejmě. Tady, tebe freeznu, aby ho mohl zastřílet. Já jsem tady zahubil, že se ani nevšimnul. Tady tohle, tady tebe freeznu, jsem chtěl říct, že tě freeznu. Tam se to nepodařilo, tady použiju tohle, aby se to zbavil, to je otravnej. Ok, dobrý, ten je mrtvej. Tady tebe. Tak, a to je všechno, dobrý. Tak můžeme teď jenom počkat, než se to... No, a... jenom až se odfrazí. A... hotovo. Tak jo, tak to bylo level 20, docela easy, ale jako je to první svět. Ale už jsme skoro u konce, takže... jdeme rovnou další level, nebudu nic skipovat, nebudu se někde zastavovat. No, to trošku zastavovat. Tady je lock and loaded level, kde nám dají kitky a my musíme používat jenom ty, které nám dají. Tak co nám dali? Nějaký kitky z dalšího světa. Dobrý. Ale teď ty slunečky jsou Twin Sunflower, takže to je trochu pomalejší. Ok, slunce potřebuju. Tady teda na tohle. Já nemám potato mine. Potato mine je dobrá na začátku, protože prostě můžeš zabít nějakýho zombíka strašně rychle, protože... a nemusíš ani moc utrácet peníze, protože to stojí jenom 25 sluníček. A nevadí, tady mezi tím plantnu kernel pulty, aby trochu máslovali. Tady tebe. Bang. Tebe tady nás pomalu, ne, tady jsou ty, kteří dělají ty... yes. Ok, ne. Tak. Snížte to, tady konečně mrtvej. Ok, teď začnu plantovat tohle, ne, tebe zase freeznu, protože jsi otravnej. Ok, teď dobrý. Tady je všude ty hroby všude jsou otravný. Tebe freeznu, protože zase nechci. Protože tohle, abych se jenom rychle toho zbavil. No ok, nezbavil jsem se toho, aspoň trochu nějaký damage. No rovnou už další, už proč ne. Trochu víc damage. Možná bych se mohl saveovat pro melon pool, jo, možná tady dám melon pool, to je dobré docela, s tím splash damagem. Ale asi není dobrý ho dávat takhle dozadu. Nebo jako je dobrý, ale nemám mít to na slunečnici, ale je. Ne. Já jsem měl použít na melon pulta, ale to by bylo lepší, to bylo bomby všude. Já jsou bangers, tyhle hře jsou... Nevdělej víc hrobů. To je zatím v pohodě, to už je fajn livka, tak to dobrý to dám, ale tady až ty, to nepotřebuju. Dokážu freeznout? Ne, nepotřebuju.
Dobrý. Začneme s více sluníčkem, to je dobrý. No, je to ono? Jo, plus 25, tak to je dobrý. Další level, rovnou. Co to bude? To je trošku kombinujou, takže nemůžeme stavět na Daveova plísňový kolonie a nemůžeme mít víc než 15 kytek. No. Dobrý, ale aspoň to nejsou ty, který dělají ty tato noce, víte co myslím. Jako já si myslím, že tohle je docela dobrý setup. Možná mě napadlo vyměnit tohle, protože on hází přes ty. Asi jo. To použiju. No, jdeme na to. Sorry, já jsem tady musel jenom stopnout, já jsem musel něco jenom vyřídit. V pohodě. Zase můžu. Na tebe tady dám bombu. Nebo je fakt bomba? Aha. No. Už začneme taky budovat kolonie, ale ničeho jiného. Kytiček. No a rovnou další pán na podání, toho taky dáme tam tady. No. Dobrý. Zase, jak jsem říkal, já moc neumím přesně komentovat, nejsem úplně nejlepší, takže jako nebudu přesně nejvíc komentovat. Ale zkusím se nějak okomentovat a říct něco. Já teď ještě moc neumím tak moc editovat, takže nebudu moc editovat, ale budu aspoň dělat nějaký videa. No. Budu dělat videa, jenom zatím nebudu tak moc editovaný. Vlastně skoro vůbec, protože já, jak říkám, já neumím editovat. Ale snad to zlepší, doufám. Jo, nevím. No, určitě to se zlepší. A je sarkofagus. Tady začnu mlátit tady. Sakra. Tady jsou zase všechny ty hroby, jsou prostě otravný. Tebe smrazím zase, dám tady bunkče. Tady potřebuji tady. Tady. Tak, tebe freeznu, protože máš moc halpek, netrefil jsem se, nevadí. To nedopadne dobře, volnat. Já jsem zapomněl, že mám volnat. To. Zapomněl jsem, že mám mozek, vlastně. Nemám. Co? Dej ho tam! Jo, já nemůžu mít víc než. Jsem úplně zapomněl na ten objektiv celý týho levelu. Sakra. Tady tohle. Zbavte se tohle, zbavte tady. Tebe nepotřebuju, takže teď to. Sakra. No, teď se zrovna nebude nejvíc symetrický, ale teď jako fakt struggle, takže. Sakra, limit, nepotřebuju teď ty dva. Sakra, ne. Já to musím použít jako fakt. Jsem to fakt nechtěl použít, ale prostě to jsem byl trochu stragroval, takže jsem třeba použít. No. No. Teď nevím co říct, já ani nevím kam vlastně jdu. Kam jdu. Teď jsem úplně nějaký gift potom. Co tady je? Tak to jo.
Pak dostanu 24 tohle. Jo, to už jsme tady? Jo, aha, ne, to je jenom polovina. No, to má docela hodně levelů. Ještě u nás bývá, tak já to asi udělám do tady zombose a prozatím skončím, protože jako sice to už bylo jenom pár levelů, ale už natáčíme asi tak 15 minut, takže joha, shit, tak tohle to bude trochu lehčí, protože to jde, tohle to pexeso, ok, tak tohle to bude aspoň dobrý, nebude tak těžký. A tady, ne, je to tohle, musíme počkat, jo, ne, tady. Tak, taky I guess. Tady. Ne. Tak. Ne. Jo, tady. Co jsi ty? Jsi koun. OK, bucket tady. Bucket tady? Jo. Bucket. Tady toto potřebuji, jo. Tohle je 4 lístek. Kde je nějaký 4 lístek? Tady není žádný 4 lístek. Jak to mám udělat? Tady. Co seš ty? Tady. Ty seš slunce. Tady je smrt. Jo. Má náhoda. Ne, smrt. Ne. 4 lístek, ano. Ne, tady. Tady, jo. Jseš... Tady. Dobrý, už je to v pohodě. Tady. Tady, ne. Tady. A tady, což ty? Jseš kyblík. Ne. Tady. Ne. Sakra. Ježiš, to je docela těžší, než jsem čekal. A tady byl tenhle, ne? Jo. Ne. Tak, ty, co jsi ty? Jsi smrt, ne? Jo, ne. Jo, tady. Kyblík. Tady. Ty jsi to. Jseš. Tady. Tady, taky klidně. Cokoliv. Ne. Nic nemáme. Aj, nevadí. Můžeme to zkusit znovu, počkat. Tak jo, znovu. Dáme prostě jenom spamovat všechno. Ne, asi ne. Jsem zachostal, takže prostě nejrychle se zkusit zbavit těch nejbližších. Smrt, ne. Tady. Kyblík, ne. Tady bylo, ne? Jo. Tak. Tady, smrt, kyblík, slunce, nepotřebuju. Ne. Smrt. Ne, tady to smrt. Kyblík, slunce, ne. Kyblík. Tady. Slunce, tady. Ne, tady je slunce. Tohle. Ty. Ne, tady. Co bylo tady? Tam bylo 4 lístek. Ne. 4 lístek tady. 4 lístek potřebuji další. Tady je. To už je docela těžký. No jako není zatím, ale tady. Tady byla další rovnou. Tady můžu rovnou. Ne. Oši, tady ne, ty. Tady. Ne. To byl kyblík. Ne, tady 2. Což slunce.
tady. Ne. Tady. Kyblík, ano. Smart. To protože náhodný typy. Wow. To byl dobrý streak. Tak. Aha, kyblík. Co je tohle? 4 lístek tady potřebuju. No, tak teď jsme se zbavili 4 lístku. Jako bych potřeboval další, ale. Co tady ještě potřebuji? Smart, jo, ježišmarja, nespawnuj se tak blízko. Kamarádi, ne, toto je moc blízko. Ne, tady, co jsi ty, smrt, ne. Musí být smrt, tady. Ty seš kyblík, tady, ty seš smrt, co jsem viděl tady a tady, let's go, easy. Nejlehčí level na světě, fakt, jako, jak jsem s tím nemohl stragglovat. Co si ho hraju? Fancy kostým, jdeme na další level. Ještě další 2, teď bude ten 24. a pak první boss. Co tady je? Last Dance, ty jsou dobrý docela. Takže to je v pohodě docela. Co si vezmeme? Takhle, stejný setup a teď si něco... Ne, radši repeatery ne, ty jsou moc drahý. Takže. Dozadu si dáme cabbage pulty. Dopředu tady dáme tyhle. To je docela špatný, ale dáme tady tyhle bonkčoje. Pak takhle, oni to potom zničejí, takže to potom dám. A tady. A zbytek slunce si ještě na něco nechám. Dobrý. Tak jo. Ne, oni se nespawnují instantně vyrostlí. Aj. Tak to ne. To si restartnu teda v tom případě. Takže to jsem nevěděl. Radši, protože už to bylo na začátku. Takže jo, a jdeme na to. Tady, tak dozadu, tady, teverám dozadu a volna ty tady a to bude zatím všechno a zbytek si savenu. Můžem. Tak, tady rovno za chvíli budeme moc další volna tady dát, už to zničí, tak. Tady tohle můžeme freeznout. Jožmar, jo, no, pánové, po jednom, pomalu. Ne, co se tady děje? Wow. Pomalu, po jednom. Sakra, tady můžu, boží tohle. Víckrát nad tím přemýšlím. No, tak to radši restartnu, protože to bylo no docela někde, ale teď nechci mluvit prostě, takže neřeknu to slovo. OK. Nový plán. Úplně stejný začátek. Ten byl dobrý. Tyhle ty dáme sem. A zbytek potom postavíme, až tam bude místo. Já ty píšu, že mají nevýhodu, že nemůžou jít přes obstacly. Teď to radši zkusíme pomalu. Protože jako to se moc nevyplatilo. Tady použiju napíšu teda, abych mohl mít místo tady na tehle. A sem ji udělám tady, protože potřebuji bonkčet. No. Tak. A ono to tady. Tak a teď, dobrý, teď už jsme docela v pohodě. Jo, postupně pánové, pomalu, po jednom. Explorer, fucking Explorer zombie. Já nevím mluvit, nevadí.
Sarkofága zavřete, tady toho, ne, další expo, proč je tady? Nevadí, musím se uklidnit. Ježišmarja, ne. Máme volnaty, aspoň máme volnaty. Tady tebe. Já už nemám peníze, ale Fakt nechci. Ok, asi to, co jsem řekl o tom, že mám rád last standy, asi neplatí, protože ne, last standy jsou špatný. No a za chvíli mi sničí další volnat, no. Nevypadá fakt moc dobře. Ne. No tohle to vyroste a oni to zničej, to je v pohodě, ne. Tady u toho není volna, takže to frýznu. Dobrý, zatím dobrý. A tohle se postará volnat a teď rychle, dobrý. No. Pořád není dobrý. Dobrý, tebe už mají. Tak. A je, teď je tady další. Dobrý, tenhle ten už je aspoň. O to se nemusíme už moc starat. Aha, objevili se další, jako kdybych to neřekl. Protože jsem to neřekl. To nevadí. Zbavte se tohohle, ano. Teď tenhle ten bude problém. Ty ostatní tam mají volnaty, ty nejsou tak špatný. Ty se za chvilku zmizej, ale nevadí. Mám se. Požít tohle. Ne, víc explorerů, to jsem napotřeboval. Sakra. No, tady si fakt jako s tebou nehrajou. No, I guess v normálním Plants vs Zombies tak tohle to byl předposlední level před Zombosem, takže jako dává smysl. Oni ani netrefí, ok. Tak jo, tak nemáme bonkčina, ale už je to poslední waveka, Ok. Použiju tohle. Protože už to skoro máme. No, možná to trošku ještě víc použijeme. Ale mám je ještě zadarmo, takže je to v pohodě, dobrý. No, tohle to jako bylo docela špatný, ale máme to aspoň za sebou. A koukneme se půjdeme na poslední level tohohle světa, no, jako videa, sorry. Ale teď asi bude cutscéna. Ne, nebude cutscéna. Jenom první boss fight se Zombosem. Jdeme na to. Už jsem připravený na všechno. Teď budu mluvit anglicky za to. Ne, počkat, sorry, asi budu mluvit česky. Přemýšlel jsi někdy nad tím, proč tvůj soused David má strašně hlad? Jaká tajná ingredience v jeho taku by prostě ho přitahovala dělat tohle? Mohlo by to, že potřebuje, že má rád mozky jako my? To je já jsem slyšel jednu z teorií, že Dave je actually zombík, ale no. Co? Nikdy? Já bych nikdy nesnědl mozkový tako. Ani si nepamatuju, co bylo v něm. No, sorry, já moc nemám překládat takhle, ale dobrý. První boss fight. To by neměl být tak těžký, hlavně, že je to ten na pásu level, takže to bude easy docela. Jo, oni se bossové nefreezují, já jsem zapomněl. Tady moc nemůžeš dělat strategii v těch boss fightech, tady prostě na random prostě spamuješ kdekoliv, jako symetrie tady fakt neexistuje. Tady, takhle, ne, bang. Bang. To jsem neměl dát, to nebylo nejchytřejší. Tady použiju na tohle. Tady zase. To už je první health bar down.
Ne, co teď? Dobrý. Jo, ne, to ještě nebyl. Tak, tady dáme. Ježišmarja, ježišmarja, no. Pane, vás tady fakt nepotřebuju. Jste ten nejméně, co jsem teď potřeboval. A je, už se z toho stává moc shit. Já si měl saveovat nějaký. Ne. Ne, zapomněl, ale aspoň zabij svoje. To je nejlepší na tom. Jen zabije sám svoje. Ano, můžeme zamazat tohle. Co mám kde? Oh, yes, to byl safe. Instantně. Dobrý. No, dobrý co? Bang, můžeme pustit tohle, takhle. Ježišmarja, už moc shitu, moc bullshitu. To bylo safe, já jsem to neviděl ani, že chargeuje. A tady, ok, výborně. Very big brain moment I am. Kdybych potřeboval další plantvu, abych zase použil tu... Ne. Tak, yes. On to ani netrefil do zombie, tak moc. Nevadí. Ne, Explorer fucking ne. Aspoň si zabil svoje. Yes. Let's go. První zombie hotovej. Máme tohle. A ještě nemůžu líbnout. Počkejte chvilku. Tam nebylo žádný maso v tom taku. Ale mám svůj tofu vousy, abych to potvrdil. No, to jenom nechává víc mozku pro nás později. Já tě najdu znovu. V naší... Co? No, nevadí. Nevím, co to znamenalo, ale prostě, že se nás potom najde prostě. Dobrý. No, dostali jsme tu trofej, ale ještě jsme neudělali celý Egypt. Ale... No. Co se děje? No, dobrý. Za chvilku seklo. Dobrý. No a... ještě se jenom takhle čekneme Zengardnu. Máme tady nějaký nový rostlinky. Dáme si tohle na tohle. No a ještě si vezmeme ceny a... No. Tak. No a to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak můžete dát odběr, je to zadarmo. Like taky pomůže a jestli chcete vidět další video, tak si dejte zvoneček. A pro mě to bude zatím všechno a uvidím vás příště. Ahoj.